Naším dalším hostem je Michelle Fleischmann. Michelle Fleischmann, prezident několika rozhlasových stanic, vlastně jedný, která združuje ale víc stanic. Mám je vyjmenovávat, je to asi na 10 minut. Je to Evropa 2, frekvence 1. Radio Bonton, Radio Dance Bonton. Radio. Vy to rád? Tak, já no, strašně no. Rád, ano. Dance Radio, co ještě? A na internetu Piggy Radio, Piggy pro radio, děti. Pro děti, no. Co ještě? Na Slovensku Evropa 2. Na Slovensku Evropa 2, to co ještě? Co chcete takhle, ještě? Pojďme říct ty, co nejsou vaše. To ty bude rychlý. Ty ostatní. No, ale na druhou stranu, pravda je, že to je velký úspěch, který je vlastně od roku 90. Když jste tady začínal s Evropou 2, jako s jediným rádiem, já to pamatuju, když se to tak začalo objevovat někde. A to i pro vás byl novej job tenkrát, že jo? Tak vy jste sice přišel z Francie, kde jste rádio znal ve Francii, ale tady jako zakládat stanici, to byla novinka, v té době úplná novinka. Já myslím, že to byla novinka pro všechny. Pro všechny. Ale ona by to byla novinka snad i ve Francii zakládat. Jo. Zakládat v novém státě. V novém státě, novou stanici. Novou stanici. A co jste dělal jako takový první kroky, jako vy konkrétně tady třeba v Česku? Kromě toho, že jste přijel a teď jste o tom jednal někde a musel jste sehnat nějaký licence nebo co? To licence nebyly. To nebyly licence? Ne, to je nádherný. Ne, my jsme tady skoro rok byli na základě takové dohody s Československým rozhlasem. Aha. Takové dohody, která měla vyústit v to, že vznikne v rámci Československého rozhlasu Rádio pro mladé. Aha. A on se to těm lidem z toho Československého rozhlasu moc nelíbilo. To rádio. A my jsme to dělali jako my ty z toho komerčního světa. Já vím, vy z toho komerčního z Francie a oni to brali, že my jsme tu kulturní přece a naši mladí zpívat nezvala. A že to rádio má něco, jak by jsem řekl, něco vyučovat, něco předávat vysoké hodnoty. No a my jsme říkali, ale doba je také hodnota, ne? No a jak se to teď mění? Teďko bude všechno už na tom internetu, ne? No a... No, tak co? Jak jste na to připraveni? No, my jsme na to pochopitelně připraveni. Jo? Ne. Tak podívejte, první změna je, že už jsou v každém rádiu ty webové kamery. Takže to rádio už není jenom rádio, ale vlastně se na to dá i koukat, pokud na to někdo má žaludek. Takže tam je půl hodiny stejný záběr, že jo, ve studiu. A ty studia jsou tak malý, že já mám klaustrofobii, když se na to dívám. Víte, těch rádí internetových budou tisíce a tisíce a tisíce. Bohužel těch lidí bude pořád stejný počet, víceméně, spíš méně než více. Takže ono se to prostě tak nějak bude rozhodí se to. A lidi stejně budou poslouchat to, co lépe znají, to znamená, půjdou za tou značkou, kterou mají oblíbenou. A ty obrázky, vy si myslíte, že lidi poslouchají rádio, aby se koukali na obrázky? Ne, to si nemyslím, ale že to je taky jedna z věcí, která ukazuje, jak se to prolíná nebo slejvá, že na rádio se můžete taky dívat, když chcete, že jo, vlastně na každý druhý rádio už se můžete dívat na tu webovou kameru. No, ale lidi většinou se dívají na něco jiného a přitom poslouchají rádio. Chodíte si takhle nějak zjišťovat, jak se to lidem zdá, třeba ty vaše... Jako já osobně? No. Ne. No tak a poslouchal jste to dřív třeba, co vůbec vysíláte? Já jsem... Takhle slyšel jste někdy některý ze svých rád? Já jsem z toho byl nemocný, já jsem to poslouchal pořád. Jo. Já jsem měl sluchátka na uších pořád, dlouhý léta, snad 10-15 let, pořád. Jsem to poslouchal a to šlo až tak daleko, že jsem večer si lehnul do postele se sluchátkama a ráno se probudil se sluchátkama a furt to běželo. Ježíš, a co vaše paní na to říkala? To jste neslyšel vlastně, bez jste měl. A zaskakoval jste tam někdy taky? Já zaskakoval? No. Jo, jednou jsem dělal, co to byly, horoskopy. Horoskopy? To nepřišla ta paní, nebo kdo to tam dělal? Taková ta ježibaba, která to má dělat. Že... A vy jste tam vlítnula a řekl jste, co vás napadlo, nebo jste čet opravdu horoskopy? Doopravdy jsem čet horoskop. Bylo to strašně zábavný, výborný. Myslím, že jsem to měl dělat dál a mohl jsem se tím živit. No ale opravdu jste to přečet celý? Celý, několik týdnů jsem to dělal.
Jo, vy jste to dělal několik týdnů. Než si ta paní z toho horoskopu, která to dělala předtím, řekla krucifix, že on mě veme doopravdy kšeft, tak se vrátila. Tak se vrátila. No ono, kdyby se nevrátila, ono by vás to možná bavilo pořád, ne? A víte, že možná jo. Jak je to dneska s těma sprostýma slovama? S tím byly vždycky Bengály v těch rádích, že někdo no, jsou řek... pořád problémy. Jsou pořád? No jistě, že jsou pořád problémy. A co jsou zakázaný pořád? Jsou všechny zakázaný, co byly, nebo už něco pustili? On je prý nějaký celý seznam slov, který by se neměli říkat. V rádiu. V rádiu a v televizi. A... Na mátku nemáte tušení? Teda nemyslím ten silný kalibr, ten je jasný, ale nějaký takový ty... Já se teď pořádně nevzpomínám, ale byly tam takový slova úplně zbytečný. K vám neřeknu, fakt si nepamatuju. Vím, že to bylo takový prča a podobně, že to se jako nemá. No protože to je takový ten nějaký český, ta česká představa, že ty média vychovávají, nebo že lidi v nich jsou za odměnu takový zvláštní věci. Já si myslím, že u posluchačů to už dávno není. No, myslím, že je to jenom u nějakých těch institucí, které si tohle to stále myslejí. Je pravda, že je taky ovšem jedna věc, která bych se tak postesknul, že když se třeba nějakému kreslíři stane, že nakreslí nějakou historku a jsou tam takový nemoc nějak příjemné věci pro některé politiky, ten politik to žaluje a on ten proces vyhraje proti tomu kreslíři a novinářská obec se nezvedne, nejde do ulic. Ve Francii, kdyby si tohleto nějaký politik dovolil, tak je úplně odepsaný na celou svou politickou kariéru. No ale proto má Francie takový dějiny, jaký má. Tak my začínáme. A proto je proti nám tak v prdeli. Michel Fleischmann.